právě jedeme na moři a naše loďce mírně houpe. Mírné houpání. Mírné houpání, jak se padí přes palubu. Zde vidíme San Benedetto della Tronto. Před námi je přístav a palmová riviéra. Přichází kapitán lodi. A sledujeme vlny a pohyb lodi. Pokud jezdíte na lodi, lepší je být vzadu. Vepředu jste jako na Loch Nessce. Zde opět vidíme přístroje, kapitána. Mm-hmm.